Ambulance paliativní onkologické péče je součástí kliniky radioterapie onkologie, pečuje o pacienty s ukončenou aktivní protinádorovou léčbou. Účastní se i tady lékaři, sestry, sociální pracovnice a celý tým plus konziliáři, který nám pomáhají v oblasti psychologie a dalších možností léčby. Pacienti, co si zaregistrují v kartotéce, se posadí tady u nás v čekárně a čekají, až se je vyzve sestra z poradny. Tady je sestřička, která koordinuje práci ostatním sestrám a provádí administrativu a přípravu na sestry, kde si připravují infuze. Sociální pracovnice je součástí ambulance paliativní péče. Rodinám a pacientům tady radím, jaké mohou doma využít příspěvky, pomůcky a služby. Dáváme jim konkrétní kontakty a vyplňujeme žádosti. Na našem výkonovém sálku provádíme břišní punkce a hrudní punkce. Tak, v případě potřeby pacienta uložíme do lůžka. Provádí se sem různé výkony, hrudní punkce, břišní punkce. Samozřejmě pacient může dostat infuzi, transfuzi, po případě pouze observaci, pokud je potřeba. Když je pacient v pořádku, může si ho rodina potom odvést domů.